OK, takže už ale vzít tam dnešního videa, dneska to bude starší verze Pixel Gunu. A nechte si užít video, prostě je tam noob a takový to věcičky. A jelikož ten glitcher, nebo prostě toto celý video, mě tam nějak naskakují reklamy, což nechápu, jak to, že bez toho mě můžou naskakovat reklamy, ještě když můžu to přeskočit. No nic, jdem se vrhnout na video.
Reset.
Thank you.